Bílé nikotinové sáčky jsou u nás běžně dostupné. Kvůli tomu, že se nevyrábějí z tabáku, si je mohou bez omezení koupit i děti. Jak velkým rizikem pro ně nikotinové sáčky jsou? Mohou rodiče poznat, že se jejich dítě stává na nikotinu závislé? Jak by měl zareagovat stát? A jak často užívají děti v Česku alkohol a další návykové látky? Dnešním hostem 20 minut radio žurnálu je ředitelka Národní linky pro odvykání Zuzana Hrzelová. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Co to vlastně nikotinové sáčky jsou, jak vypadají a jak fungují? Tak nikotinové sáčky jsou zpravidla malé bílé sáčky v krabičce, která vypadá jako puk, podobně u nás v České republice. A jsou to sáčky, které obsahují mimo jiné hlavní složku je nikotin a další jsou jako celuloza, různé, různé příchutě a další konzervační látky. Je to něco nového na trhu, není to tak dlouhá doba, co je známé. A je to vlastně nějaká, nějaký způsob užívání. Nikotinu. Jak jsou ty sáčky v České republice rozšířené? Jsou rozšířené. Teď i z nějakých statistik státního zdravotnického ústavu vyplývá, že opravdu nejrozšířenější jsou ve věkové hranici 15 až 24 let. Nutno podotknout, že ten výzkum vlastně probíhal od 15 let věku. To znamená, že u mladších dětí vlastně ano, nemáme stejné výsledky. Mm -hmm. My jsme v posledních týdnech vysílali několik reportáží ze škol, které se snažili varovat před nikotinovými sáčky, jak žáky, tak také jejich rodiče. Opravdu ty nikotinové sáčky běžně užívají i děti na základních školách? Ano, setkáváme se s tím, nám třeba volají i rodiče o radu, nejenom rodiče, ale i pedagogové metody, metodikové prevence, že tahle problematika se objevuje na základních školách i mladším školním věku. Já už jsem říkal v úvodu, že české zákony sice zakazují prodávat dětem tabákové výrobky, ale protože nikotinové sáčky nejsou z tabáku, tak se na ně tenhle ten zákaz nevztahuje. Znamená to tedy v praxi, že na naprosto legálně si pro ten nikotinový sáček může dojít třeba desetileté nebo mladší dítě? Ano, přesně tak. Stačí přijít do trafiky a vlastně prodejce není povinen kontrolovat 18 let. Ono na těch krabičkách je doporučeno, že to není vhodné pro vlastně mladší 18 let, zároveň to není regulováno ten prodej. Takže opravdu můžete koupit na internetu bez problému i v trafikách, jenom stačí potvrdit na internetu, že vám je 18 let a sáček si koupíte. Momentálně spadá do zákona o patravinách a tabákových výrobcích. Zde je velké, vnímám velké riziko toho, že může to tak vzorek zdarma. To znamená, což... může být ochutnávka nikotinových sáčků, je to tak, legální. Přesně tak. Máte pocit, že výrobci cíleně útočí právě na děti a na osoby mladší 18 let? Protože já jsem zaregistroval, že i někteří populární youtubeři propagují tyhle ty výrobky. Máte pocit, že to je opravdu cílená strategie? Ano, ano. I dle toho, jak vypadají, jsou barevné, mají různé příchutě, opravdu třeba žvíkačkové, tutyfruty nebo gin, jo? různé specifické příchutě. A cíly i na mladé dospělé tím, že oni si třeba jako první koupí ten nikotinový sáček, Koupí se kuřák, toho nebudou zajímat. A koupí se někdo právě kvůli tomu líbivému obalu a té dostupnosti. Může rodič poznat, že jeho dítě používá nikotinové sáčky? Uh, Určitě může. Dle mého je důležité, aby vnímal své dítě signály, ať už jeho těla, jestli třeba se nemění nějak chování, protože opravdu i ten, je to nikotin a ten nikotin tam může být obsažený ve vysoké míře oproti klasické cigaretě. Pro příklad cigareta má 1,5 až 2 mg nikotinu, ale takový sáček může mít až 50, takže to je opravdu velké množství, kdy vy si můžete užít tento nikotinový sáček a může to s tím dětským organismem velice zamávat, může to být až nevolnost, nějaké i vlastně zvýšené, zvýšené, bušení srdce a nepříjemné pocity. Při tom klasickém užívání, kde ta míra se tak jako odhadne, tak je to nějaká euforie, vlastně podobné jako při užívání nikotinu. Často se říká, že to pomáhá na stres, ale ono to opravdu spíš tak jako vybudí do toho, do toho stresu a rodič, když bude vnímavý ke svému dítěti, tak by měl ty signály rozpoznat. Je důležité i třeba vnímat jeho okolí, kamarády, jestli třeba někdo z nich to neužívá a velice dobrým prostředníkem může být právě škoda, škola a metodik prevence, který třeba dá tu informaci, že se to ve škole užívá, že se to objevuje. Rodiče potom můžou být více obezřetní a více mluvit s dítětem o této problematice. Mimochodem, když mluvíme o tom užívání, tak jak se vlastně ty sáčky užívají, to se jednoduše dá dopustit a ono se to celé rozpustí? Ano, ano, dá se to do, do, úst, většinou se to dává pod horní nebo spodní red a sáček se rozpustí a vlastně to, jak ten nikotin jde přes ty sliznice, jak opravdu rychlé. ten nástup je rychlý těch účinků a riziko je i to, že je to skryté, vy opravdu můžete mít ten sáček kdekoliv, ho můžete užít i o hodině, když to teď tak jako přeženu, že opravdu můžete o hodině si dát sáček a psát písemku z matematiky. A tím, že to má příchuti, tak ani z dechu asi člověk nemá šanci poznat, že to byl zrovna ten sáček. Ano, přesně tak, jsou většinou ty příchutě hodně výrazné. Ředitelka Národní linky pro odvykání Zuzana Hrzelová je dnešním hostem 20 minut žurnálu. Vy už jste říkala některé ty věci, kvůli kterým adiktologové před nikotinovými sáčky varují. V čem je z vašeho pohledu to největší nebezpečí? Je to na jednu stranu ta míra, míra, kdy opravdu jsou silné ty nikotinové sáčky, může je jedinec užít několikrát za sebou a tak ten nikotin opravdu stoupá v těle a je to velké riziko a setkáváme se opravdu i s tím, že je velice návykové tohle, toto užívání nikotinu, že opravdu to zpěje k závislosti, my rozhodně nedoporučujeme užívání nikotinových sáčků při odvykání je to opravdu špatná náhražka. Hmm. Právě i na to jsem se chtěl zeptat, protože my mluvíme o dětech, na druhé straně, když budeme mluvit o těch mladých lidí, třeba lidech třeba okolo 18 let. Možná položím kacířskou otázku, ale v jejich případě není lepší, když začnou používat a užívat tyhle ty nikotinové sáčky místo toho, aby začaly kouřit? Je to přechod na jinou formu, zároveň, kde vzniká velice silná závislost. Vy nemůžete regulovat tolik, kolik toho nikotinu do sebe dostanete. Například pokud půjde to do lékárny a opravdu vzhod, zvolíte po poradě s lékařem, pediatrem nebo případně s námi nebo jakoukoliv jinou organizací nějaký postup na odvykání, to jsou to třeba žvíkačky, kde víte tu sílu, přesně tam je to rozmezí 2 až 4 miligramy případně náplasti nebo jednou vhodnou formu, tak je to určitě bezpečnější forma při odvykání. Existuje nějaká závislost třeba ze zahraničí, že by se ukazovalo, že čím víc lidé používají nikotinové sáčky nebo tabákové sáčky, které jsou populární ve Švédsku, tak o to méně kouří? Hmm. Říká se, narážíte na to Švédsko, no se říká, že tam je známý populární snus, orální tabák, švédové vykazují, vlastně to bylo i, proto poukazovali na výjimku z Evropské unie, že opravdu poukazují, že nemají takový výskyt rakoviny plic, zároveň tam zase jsou další, další rizika, která jsou spojené s užíváním. Opravdu to může být zase v dutině ústní, v nikotinových sáčcích máte spoustu přidaných látek, když se vrátím k nikotinovým sáčkům v Česku, za jak dlouho vznikne závislost na těch sáčcích? Závislost je poměrně velice rychlá. Opravdu nikotin se vstřebává velice rychle, ta účinnost může být silná a tím, že tam není regulovaná ani tolik tam míra, tak a to vlastně i kde můžeme užívat. Jo? Můžete kdekoliv a kdykoliv v podstatě bezstarostně užívat, tak ta závislost vzniká velice rychle. Jak silná ta závislost je? Může se potom projevovat třeba abstinenčními příznaky? Určitě. Jsou to abstinenční příznaky u které se váží na nikotin. Jako vlastně bude mezi, mezi čase, bude bažení po cigaretě, teda tady v tom případě po posáčku. Opravdu člověk může být nervózní, cítit nevolnost. Je to vlastně podobné, obdobné jako u cigarety. To znamená, že tohle tedy, jak už jste říkala, to jsou ty varovné signály, kdy by rodič měl spozornět a začít pátrat, jestli někde doma nejsou schované sáčky. Chápu to. Mm -hmm, ano, ano. Zkoumali jste, nebo když mluvíte s těmi, kteří se na vás obracejí, ptáte se, co je tím nejčastějším důvodem, proč děti začnou ty nikotinové sáčky brát? Uh, um. Na lince jako takové se neptáme, co je úplně důvodem. My spíš se snažíme být s tím klientem v, tom, v té fázi, kde on jakoby zrovna je. A není to tak, že bychom zkoumali, kde třeba, nebo jaký byl ten úplně motiv. Často se setkáváme i s rodiči, kteří k nám volají. Děti jako takové s nikotinový sáčky tolik nevolají. je to opravdu spíš buď dospělí, dospělí, nebo rodiče. A motivem u mladých může být spoustu, spoustu věcí. Opravdu v dnešní době narůstá, narůstají psychické obtíže u dětí. V poslední léta monitorují lenky důvěry dětské, případně psychiatrické ambulance pro vysoké nárost psychických obtíží a pro takové dítě může být nějaká berlička, užít nikotinový sáček, kdy mu pomůže třeba stát z postela, jít do školy. To znamená no. nějaká eliminace úzkostí nebo ano, podobných ano, věcí. Ano. Funguje to tak opravdu? Ono to může zafinkovat krátkodobě. Při tom prvním stáváním to možná zafunguje. Zároveň při dlouhodobějším stávání, tak to bude opravdu nejenom, že se bude špatně stávat, když to zůstanou u téhle metafory, ale zároveň nám bude špatně, protože jsme neužili sáček. Takže se přidruží, přidruží se další problémy a ta úzko se naopak může velice prohloubit a je to velice rizikové. Jsou ty nikotinové sáčky předstupněm k dalším drogám, nebo dá se vůbec to říci? vy jste říkala, že u nás jsou v podstatě od roku 2018, je brzy, aby se tohle to dalo říci, anebo už jsou data, která by ukazovala, jestli je to předstupeň nebo není předstupeň k dalším drogám? Hmm. Každá, ať už legální nebo ilegální droga, může být nějaký předstup pro další, další látky, když zjistím, že mi vyhovuje jedna látka, můžu zkusit i další látku, budu chtít třeba větší intenzitu, půjdu tady dál k směrem k trčím třeba drogám, které budou podobně stimulující, jako je nikotin. Od nás, u nás se opravdu před rokem 2018 toto téma v hovorech neobjevovalo, objevuje se v poslední době čím dál častěji a za poslední půl rok je to opravdu veliký a markantní rozdíl. Ministerstvo zdravotnictví i opoziční poslanci chtějí reagovat na popularitu nikotinových sáčků u dětí, chystají novelu zákona o ochraně před škodlivými účinky návykových látek. Ministerstvo zdravotnictví chce také změnit vyhlášku, která má upravit označování a to, jak mají vypadat ta jednotlivá balení. Kromě toho, ta novela zákona podle dnešního vyjádření mluvčího Ministerstva zdravotnictví má stanovit věk. Proto, kdy tedy může někdo koupit ty nikotinové sáčky, tím věkem by mělo být 18 let, a také obsah nikotinu. Z vašeho pohledu, tohle jsou opravdu ty nejzásadnější věci, které by se měly regulovat? Ano, to jsou opravdu zásadní věci. Když to teď přiblížím zase do prostředí toho dítěte nebo mladého dospělého, který sedí u internetu, odklikne si tam jedna plus jedna zdarma a rozdíl, když bude přijat, přijato v tomto zákoně, vlastně obdobně jako jsou cigarety tak nebude moc odkliknout, že je mu 18, protože je tam program, který to kontroluje přes identitu občana, takže se k ním vlastně nedostane. Ta hranice 18 let, myslíte si, že je realistická, že to nebudou lidé i jak zákazníci, tak prodejci obcházet? Tak obcházet se dá vždycky všechno. Vždycky, pokud chce prodejce, tak si nějakou cestu najde. Nicméně to vidíme tady u právě nikotinových sáčků, kde cílí na náš trh, protože my zatím to nemáme regulováno zároveň je to cesta určitě a bude to dle mého názoru výrazný rozdíl, než je to teď, protože by to mohlo eliminovat i to, jak bude vypadat ta krabička, nemusela by být třeba takhle líbivá. Vy jste mluvila několikrát už o tom, že ty různé balíčky mají různé množství nikotinu, pokud ministerstvo zdravotnictví chce stanovit hranici toho obsahu, kde by podle vás měla být, kolika cigaretám by se třeba ten jeden sáček maximálně měl vyrovnat? Jak už jsem zmiňovala, jedna cigareta má zhruba 1,5 až 2 mg nikotinu, už víkaček je to potom 2 až 4, když přirovnám, ale to je jiná forma užívání, to je náhradní nikotinová terapie, tak spíš určitě směrem dolů, než, protože teď je to až maximum v jednom sáčku může být opravdu 50 mg, to je veliký rozdíl, takže... Těžko říct, na to nejsem odborník, jakou přesnou míru by měl jeden sáček mít, ale regulace směrem dolů je určitě tím správným směrem. Vy už jste mluvila o těch atraktivních baleních, o těch plechových krabičkách kulatých. Jsou tady zkušenosti s tím, jak se postupem doby měnily krabičky od cigaret, od těch atraktivních barevných poty, které ukazují v současné době následky kouření. Má tohleto efekt? Je. Tím dokázáno, že pokud se změní obaly nikotinových sáčků, že opravdu ten zájem o ně bude klesat. Hmm. Je cílem, je cílem, aby nejenom to, že nám nebude cigareta chutnat, ale nebude se nám ani líbit, takže to souvisí určitě s tou strategií, aby jsme snižovali závislost na nikotinu, na cigaretách a jiných látkách, tak souvisí s tím to, jak budou působit jejich obaly. Podobně to je i v potravinách, čím je lákavější obal, tím je větší pravděpodobnost, že si je někdo koupí, pakovat budete mít sušenku, výbornou, zabalenou v šedém obalu, kde bude jenom složení, tak si pravděpodobně nekoupíte. Samozřejmě to, než poslanci a senátoři projednají tu novelu, bude nějakou dobu trvat. Měl by stát a může stát do té doby něco dělat ještě jiného? Já vnímám jako důležitou informovanost, ať už je to z řad třeba i škol, kdy oni můžou ve svém školním řádu zakotvit nikotinové sáčky, informovat směrem k rodičům, metodikové prevence opravdu můžou vnímat ty rizika u sebe ve škole a dávat ty informace dál. Jisté míře můžou i obce a města zjišťovat, co se u nich v lokalitách děje, spolupracovat třeba s organizacemi, které působí v jejich lokalitách právě, které se věnují třeba mladým dospělým, je to dobrý zdroj informací, proto říkat, tady se děje teď tohle a tohle a může to mít určitá rizika. Ředitelka Národní linky pro odvykání Zuzana Hrzelová zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Mluvíme o nikotinových sáčcích, ale před dvěma týdny jsem četl v denníku o tom, že v některých částech republiky, konkrétně třeba v západních Čechách, roste zájem dětí a mladých lidí také o žvíkací tabák. Je i to nějaký silnější trend? Žvíkací tabák je stále v povědomí, jsou někteří uživatelé, kteří ho preferují. Je to vlastně taky orální podání, souvisí to s odpliváváním. Jako klasický žvíkací tabák je potřeba odplivnout, tak vnímám, že třeba užívání ve školách je tímto eliminováno, že by to bylo opravdu jako, nebylo by to skryté, ale bylo by to víc v povědomí a na očích. Pak ještě další linie orální tabak, který je u nás úplně zakázaný, ale ve Švédsku je povolený, v Americe je povolený. Je to další, další forma, která je, je užívaná u nás samozřejmě víc ten žvíkací, protože ten orální není povolen. U toho žvíkacího tabáku ale platí ta omezení, která neplatí pro sáčky. To znamená, že třeba ano, osoby mladší 18 let to nemohou, nemohou koupit. My máme za sebou všichni samozřejmě období pandemie. Projevilo se to u dětí a mladých lidí, pokud jde o používání nebo užívání alkoholu, tabáku a nelegálních drog? Uh, Projevuje se to i v souvislosti, jak už jsem zmiňovala, s psychickým zdravím dětí. Setkáváme se s nadužíváním léků, které si volně mohou koupit někde si je seženou na internetu, anebo třeba i drog, které jsou syntetické a jsou volně k zakoupení, ještě jsou právě mimo zákon v dnešní době. Pardon, takové existují, to znamená něco ano. podobného, jako jsou ty nikotinové sáčky, tak podobně existují i drogy, které jsou vlastně legální.

No, jsou a nejsou. Oni vlastně jsou tak jako nikde, protože jsou to látky, které se maskují za různá hnojiva, soli a je možné je zakoupit. Není nikde napsáno, že by to bylo k užívání, ale samozřejmě pokud tě budete sedět na internetu nějakou dobu vyhledávat, tak se dostanete k tomu, jak tu látku užít a zde je veliké riziko, že opravdu může mladý jedinec je zakoupit, nepotřebuje k dílerovi, což už je nějaký krok, který by musel podniknout k té nelegální činnosti zakoupit Koupí si je může je distribuovat, může je testovat a ne, nezná tu míru, třeba, jak, jakou užít v této droze, takže je to opravdu nebezpečné. Aniž bychom dělali reklamu a říkali, jak se to jmenuje, tak je to opravdu rozšířené a opravdu je to běžně dostupné třeba v centru měst. <laughs> možná narážíte na kratom. To Já jsem je... nechtěl říkat, říkat jména, ano, ale dobře. Pardon, pardon, omlouvám se. Tak je to, je to něco, co vidíme, vidíme to v nákupních centrech. Je to v podstatě přírodního původu, ze stromů. Když dám nějaký příklad, tak v Malajzi, v Tajsku, odkud ten strom pochází, je to zakázáno. Tajsko vykácelo všechny stromy vzroslé s tím s tímto vlastně produktem a nevysazuje nové. Slovensko zakázalo také tento produkt v roce 2021 v prosinci. U nás už se o něm diskutovalo, diskutovalo se o něm v lonském roce, takže já doufám, že se to hýbe správným směrem a bude také zařazen na seznam zakázaných látek. Jsou nějaké další takovéhle trendy, nebo další trendy, pokud jde o užívání drog mezi mladými lidmi? – Samozřejmě zůstávají trendy, jako je alkohol a ty návykové látky, které jsou běžné a známé v populaci. A Řekla bych, že velké riziko, jak už jsme zmiňovali, jsou léky u dětí na tu žívání, například benzodiazepinu. – A to objednávání přes internet, o kterém jste mluvila. Já jsem se díval o víkendu do výročních zpráv o alkoholu, tabákových výrobcích a nelegálních drogách, které jsou k dispozici a ke stažení na webu úřadu vlády. Tam směs ty zprávy konstatují, že postupně klesá počet dětí a mladiství v České republice, kteří tyto látky užívají. Na druhé straně třeba u alkoholu každé šesté dítě ve věku 11 let uvádí, že má zkušenost s konzumací alkoholu. Mezi 16 letými pilo alkohol v posledním měsíci přes 60% dotázaných. Čtvrtina 15-letých má u nás zkušenost opilostí. Čím to je? Hmm. Těžká otázka. U nás obecně v České republice je vysoká pozitivita k alkoholu. Vnímám to i ve společnosti, nejenom u dětí, ale i u dospělých. Opravdu stále máme reklamy na alkohol a je to propagované. Pivo je vlastně národní produkt, dejme tomu nějaké takové bohatství. Takže ta... Na druhé straně třeba ve Francii nebo v jiných zemích je národním nápojem víno, mm -hmm. a přesto ta čísla nejsou taková. To. Mm -hmm. Určitě. Jo, ta tolerance k alkoholu u dětí a mladistých v České republice je vysoká. Jo, to, kdy prvně zkusí alkohol, je opravdu nízký věk. A je to něco, co je alarmující v České republice. Podle té výroční zprávy, tím hlavním rizikovým momentem je přechod ze základní školy na střední. Mohou v tom rodiče a školy něco udělat, aby ta čísla nebyla taková? Hmm. – Vždycky rodiče a školy můžou něco udělat a to je naslouchat svému dítěti a být mu na blízku a vnímat, jaké je a produ být pozorní k tomu, když třeba nadměrně užívá alkohol nebo jiné látky. <hým> být vlastně těmi, kdo si toho všimne samozřejmě své spolupráci s učiteli. Ta komunikace jako taková mi přijde zásadní, protože to už je malý můstek k tomu informovat o rizicích a nějak odvrátit to, že bude ten alkohol pravidelně užívat. Vy vedete národní linku pro odvykání. V jaké situaci se na vás děti nebo jejich rodiče nejčastěji obracejí? Co se stane pro to, aby zvedli telefon a zavolali vám? Motivy jsou různé, ať už je to v případě odvykání, že vlastně jedinec, ať už mladiství, my jsme tady od 15 let, tak mladiství chce třeba odvykat, má už problém s užíváním nebo vnímá, že už ten problém tam nastává, tak opravdu může zavolat, myslím, nějakou dobu budeme a budeme pracovat na nějakém odvykání. Případně jsou to odborníci, pedagogové, rodiče, rodiče se často obrací na to, že vlastně třeba našli nějakou látku a nevidí si s tím rady nebo, že, rady, nebo zjistili, že její dítě užívá marihuanu a potřebují poradit. Jsou nějaké sezóny, abych tak řekl, odvykání? Jsou období roku, kdy se na vás obrací, ať už děti nebo dospělí časti? Sezóny, letní sezóna, kterou teď momentálně máme, prožíváme, je na odvykání slabší. Asi se v létě, to Je spíš sezóna na přivykání. ano, asi lidé méně odvykají, pak to nastupuje koncem léta a když to vemu z pohledu týdne, tak v pondělí lidé chtějí více odvykat než pátek. To je ale možná i tím, že o víkendu máte. Ano, my o víkendu výkon. nefungujeme, ano. <laughs> říká dnešní host 20 minut radiožurnálu, ředitelka Národní linky pro odvykání Zuzana Hrzelová. Díky, že jste byla naším hostem. Naviděnou, naslyšenou. Děkuji, A To už je z dnešních 20 minut radiožurnálu všechno. Pokud byste si celý rozhovor chtěli poslechnout znovu, tak máte šanci na našem webu a také na našich podcastových aplikacích a na webu můj rozhlas.cz. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.